To se nesmírně hodí tento den, tato příležitost, tohle téma, protože já tady dnes mám závěrečnou třetí část mé etnografické studie. Kdo je to vlastně Pražák? Už tady bylo, kdo je to vlastně Brňák, kdo je to vlastně Ostravák, ale na možná někdy v budoucnu ještě dodá text, kdo je to Šumperák, ale teď je tady opravdu zatím poslední díl naší etnografické společné studie, to jsme dělali my všichni dohromady tady. Vážení přátelé, Pražák. Především vážení a milí, Pražák je nesmírně hrdý, že má Praha tolik památek. Je pravda, že naposledy byl u svatýho Víta ještě na školním výletě a od té doby zná akorát Žlutý Lázně, barák, Hokna. Žlutý Lázně, barák, Hokna. Pražák moc dobře ví a hlídá si to, aby ta informace neunikla na veřejnost, kde mají 10stupňové pivo pod 20 korun a vyhýbá se všem originálním staropražským hospůdkám, kde mají jedno bahno pro turisty za 100. V této souvislosti nutno říct, že Pražák miluje cizince, protože továrna tam není ani jedna, nic se tam nevyrábí, samý kancli, samý úředníci, samý manažer. To znamená, že jediný, kdo nosí prachy do Prahy, jsou právě turistí, i když pár taxikářů se snaží, aby jich nebylo tolik. Pražák je hrdý na své metro. Postavili mu ho sice průmyslové stavby Gottwaldov a Jihlava, ale to neva a dokonce i po povodních je ochoten tvrdit, že některé stanice jsou vodotěsné. Ze sportovního hlediska se Pražáci dají rozdělit na slávisty a Spartany. Je to sice všechno jedna svoloč, ale společné mají to, že když přijedou na fotbalové utkání do Ostravy nebo do Brna, je z toho naprosto stejný čurbes. Pražák hovoří spisovnou češtinou. Jeho jazyk přímo oplývá výrazy jako je dročka, veď a nebo míč. Pražák moc dobře ví, že v jedné kategorii si zaslouží až řád práce, protože kdo jednou projel jižní spojku, projede už čímkoliv. Jinak se ovšem při řízení chová Pražák doma, na území Zlaté Matičky a jinak při svých návštěvách Chomutova, Kladna, Aše, Českých Budějovic, Brna, Ostravy a vůbec zbytku světa. V takových případech u něj platí heslo na lítačku je to dobrý. Pražák má neustále v držce slovo vůl. Přestože nikdo z Pražáků, a zejména těch, kteří se v Praze opravdu narodili, nikdy toto zvíře neviděl. Pražák si myslí, že cokoliv je za průhodnickým parkem, je vesnice. Poznámka, tato intolerance neplatí pro zaoceánské lety. New York je Pražák schopen uznat za město. Pražák si myslí, že všichni Brňáci a lidé bydlící v okruhu 100 metrů od tohoto krásného města chodí v krojích, v jedné ruce mají demižon, ve druhé okurku. Kyselou. Pražák si myslí, že by, když už po něm někdo něco chce a je z okolí Prahy, že by tedy každý takový občan měl přijet on za ním, nikoli Pražák za občanem. Opět jedna výjimka, neplatí pro konkurzy do hollywoodských filmů. Když jsme tak u toho, uvědomme si velebáječně betálné publikum, že 1/3 pražských herců je z Brna a o zbylé 2/3 se dělí herci ze Slovenska, z Ostravy, z Aše, Karlových Varů a z Moldávie. Děti Pražáků, lhostejno zda chodí do soukromé či státní školy, si myslí o dětech, které chodí do školy mimo Prahu, že ještě neobjevili malou násobilku. Pražák si myslí, že má v Praze výstaviště. Je to proto, že polovina Pražáků ještě nikdy nebyla na výstavišti v Brně. Správný Pražák ví, že nejlepší vysoké školy jsou právě v jeho městě. Proto jich polovina každoročně opakovaně podává přihlášku na Yale a New York University. Pražák velmi dobře ví, že do centra města se nemůže vydat, aniž by si předtím zašel na solárko, na manikýru, v případě mužů na squash a ke kadeřníkovi, v případě žen rovnou do wellness centra. Pražák je člověk, který celou svou osobou v podstatě touží potom, aby mohl žít v Brně, v Šumperku nebo v Pardubicích. Ovšem tam už pro něj nebylo místo. A závěrem, vážení přátelé, Pražák je oprávněně hrdý na svoji olympiádu, která asi ale nebude, Ruzini, ať už letiště nebo věznici, tančící dům a blob. A nemyslete si, že to na ty Letný nepostaví, protože už se ozvali Brňáci, že by to teda jako brali, když nechcou. Na svého primátora Horolezce a nákupní centrum v Holešovicích. Háre Ráma, háre Krosna. Ráno s Borkem, Edou a Alenou.